Dobrý den. Mé jméno je Pavel Hudák, jsem realitní makléř MM Reality a dnes jsme tady v Plzni v Bolevci v Sokolovské ulici. Chtěl bych vám ukázat byt 3+1, který je hodně velký a dá se předělat na 4+1. A víte co? Pojďte se na něj podívat. Poblíž domu máme několik nákupních příležitostí, jako například Lidl, Albert, anebo o kousek dál Globus. Jen 3 minuty chůze od domu najdeme spoustu zábavy, jak pro děti, tak pro teenagery, jako například pro lezačky. Je tady hřiště na hokejbal, hřiště na fotbal, je tady bazén, který v létě navíc funguje jako koupaliště. Jestli se vám byt líbil, tak klidně zavolejte a domluvíme si prohlídku. A pokud chcete prezentovat nemovitost tímto způsobem, tak klidně zavolejte a prodám vám ji.